Velký šéf. Číslo 34. Pro lidi, kteří jsou úplně zmatený a netuší, co mají dělat jako já, ideální. České části chceme... Pak jsem to zvládnul. Jsem v cíli. Staly se tam různý zajímavý a vtipný věci. Tak, zdravím, dobré dopo, jak by řekli profesionální sportovci. Tohle video bude trochu speciální, protože většinou jsem zvyklý mít videa připravený, ne co bych říkal, ale jako vím, co tam chci mít, jak to bude vypadat. Tohle je úplně freestyle. I dnešní den je freestyle, protože jsem se náhodně přihlásil tady na místní první ročník letňanského triatlonu. Takže tohle bude takový vlog, prostě, který bude provázet před závodem a pak po závodu mít jako poznatky z toho, protože to můj první triatlon soutěžní. Jednou jsem vlastně si udělal takový vlastní triatlon v délce olympijského triatlonu, což je 1500 metrů plavání, 40 km kolo a 10 km běh. Tohle je takové odlehčené, to je takovou, tohle je spíš tak jako pro zábavu. Tohle je takové odlehčené, to je takovou, tohle je spíš tak jako pro zábavu. Je to 200 metrů plavání, 10 km kolo a 3 km běhu. Já už se tady nacházím u toho, u bazénu, kdy vlastně tamhle už je depo, takzvaný, který teda slouží k tomu, že po tom plavání si tam člověk vezme, co potřebuje na kolo a vyráží. No a pro mě je taková novinka, tak uvidíme, no. Nemám od sebe žádný očekávání, ale říkám si, že to bude sranda. Jinak teda, co je vlastně potřeba také pro triatlon? Nějaký hmyz? Nebojte se, hmyz není potřeba. Normálně se to jezdí na silničním kole, akorát tady budou části, které jsou trošku jako v terénu. Takže je tady doporučený trackový kolo nebo i horský. Takže já mám teď horský kolo, nemám žádný nacvakávací boty, mám boty, které se už rozpadají, ve kterých budu i běžet. Jako opravdu, co je, prosím vás, tohle? To ani nemůže být legální. Spíš se to jdu užít. Každopádně, co vlastně i člověk tak jako dostává, tak je tady takovýhle čip, který vlastně, když odchází z depa, tak mu nějak zaznamená asi konec toho daného úseku, ať už teda plaveckého nebo na kole. Pak mám teda tady číslo a tady je moje sportovní číslo, abych byl rozpoznaný asi i když vylezu z bazénu. Takhle. Jaký mám představy předtím? První den snad neumřít, protože bude, nebo už teď je docela hrozný horko. Ale bazén má 18 stupňů, což mi přijde jako krásný schlazeníčko. To je, člověk asi podchladí hezky předtím a potom se zase přehřeje na kole a v třetí části v běhu prostě padne. Každopádně... Nemám od sebe žádný očekávání. Měl jsem nějaký časový představy, ale uvidíme, jak to bude naplněný. Začnu plaváním. Plavání, což teda 200 metrů, tak normálně jsem schopný plavat 100 metrů pod 2 minuty, takže jsem si říkal, že jelikož jsem zjistil, že se bude vybíhat nebo startovat ne naráz, ale ve vlnách, takže se možná nebudeme tolik mlátit, takže bude i normálně možná plavat, tak jsem si říkal, že bych tu první část mohl dát za 4 minuty. Dělej, už jste tady měli být 4 minuty, ty magore. Pak depo, vůbec netuším, kolik bude trvat, než si usuším nohy, vezmu si ponožky, boty, helmu, rukavice, kdybych si vysekal na kole, protože to dobře umím. Tak jsem si typoval tak 2 minutky v depu, než vyrazím na kolo. Kolo je to horský, je tam sice chvilku rovinka, ale pak je tam skoro nějaký jako traily, protože se to bude konat, myslím, že je letňanský lesopark. Nebude to přímo v těch trailech, co tam jsou, ale jako bude tam prej terén, takže tam si myslím, že ještě člověk ani tam bude mít třeba před sebou člověka, takže nebude moci tak, jak chce. Ale doufal jsem, že bych mohl udržet třeba 25 km za hodinu na těch 10 km, což by v přepočtu 25 km za hodinu, 10 km,
je 24 minut. Pak je depo, to jsem si říkal, tak člověk tam odloží kolo a sundá si helmu, takže tak minutka. No a pak běh jako samozřejmě člověk už je tam vyřízený. Takže jsem si říkal, že teoreticky by mohlo být 4,5 minuty na kilometr, což je nějaký teda 13,5 minuty na ty třetí část 3 km běhu. Takže v součtu by to teoreticky mohlo být za 44,5 minuty, tak jsem si říkal, že ideálně bych byl úplně nadšený, kdybych to měl pod 45 minut. Reálně si myslím, že budu rád, když se dostanu pod 50 minut. Ale uvidíme, třeba se překvapím. No a taky spálím. A uvidíme, no. Uvidím teda v průběhu závodu, z toho žádný záznam nebude. Každopádně potom bych to chtěl nějak zhodnotit, jaký jsou moje poznatky po té, co to dokončím, a třeba to bude i pro někoho, kdo bude absolvovat taky svůj první triatlon, přínosný, a odnese z toho aspoň nějaký základní informace. Jinak teda teď ještě se přesunu do depa, ukážu, jak to bude v depu, a řeknu ještě pár nějakých informací, to, co jsem tak jako pochytil. Dneska se startuje ve 12 hodin, tak uvidíme, jak to dopadne, no. Tak zatím čau. Jinak já mám už na sobě teda tady cyklistický dres, ve kterém pak rovnou poběžím. Tady je za náma bazének, kde se tady je teda 50 metrový, co jsem pochopil, a pojedou se vlastně 4 bazény. No a teď přicházím do druhé pasáže, a to první depo, cyklistický. Ale teď přijde velký šéf. Číslo 34. Dám slovo Karlo Hájku. Mám tady Tak, dobré čepičku z Decathlonu, Já bych vás super brýličky z Decathlonu, že se sem přišli takhle do hodně počtu, a teďka vysvětlíme cyklistické brýličky z Decathlonu, začneme kolo z Decathlonu teda není. nejmladší kategorii. Na kole 50. člověk tady má takhle Start bude číslíčko, který teda u strany koresponduje na s tím, co máme všichni přejdeme. na adresu a jinde. Střelem, A máme, jo, ještě vlastně myslím, že vychází jedna rozkladba na tady na helmě je z boku. lidí, takže 8 No lidí a vyplave. já mám teda horský kolo, je vidět, že je krásně čistý. A pitíčko, který snad využiju. Točit po levé ruce, No uvidíme, no. Jinak teda ten koberec. poběžím tady poprvé to je prostě můj první triatlon s těmihle hodinkama, které jsou teda Garminy a měly by být schopný přímo zaznamenávat sport triatlon. Nevím přesně, jak to bude fungovat, jestli se to samo vlastně bude nějak jako přepínat, že pozná, že měním sporty, uvidím. No tak uvidíme. Aby to bylo srozumitelnější, doběhnete ke kolu, obujete se. Teď říká pravidla, takže já se tam jdu podívat. Jako organizačně pro lidi, kteří jsou úplně zmatený a netuší, co mají dělat, jako já, ideální. Ideální. Jinak se startuje za hodinku a začíná mi trošku nervózní. Ještě jsem se dnešek moc nevyspal, nějak jsem nemohl spát, takže to je zajímavý. Já vím, že je to prostě sranda, sport, ale já jsem soutěživý, takže let's go. Startují úplně ty nejmenší triatlonisti. Oni plavou rychlejší než já, tyjo. Šílený. Pojďte, borci. Já jsem se byl ještě trošku proběhnout a zahřát a zjišťuju jednu věc, který se strašně bojím, až budu na tom kole, že zabloudím. Ono tady, třeba tady, na silnici, jsou šipky. Ale když člověk pojede rychlejš, tak se bojím, že to přehlídnu, no, tak doufám, že si tady neudělám trapa s tím, že ani nenajdu cíl. Tak to mám připravený, ale tam má naplavání, tady už mám boty, ponoštičky na to, doporučuji rozepnutý dres, pak tady ještě si budu se dávat na sebe, tady nastaknout číslo, mám připravenou helmičku, brýle ty si nechám i na běh a rukavice, protože předpokládám, že jsem idiot a jsem schopný se rozsekat. No a já už jsem ready, úplně v kráse, bílej jak Ir, a jdu se asi možná trošku zaplavat, připravit se a za chvíli to startuje.
Tak já jdu na to, jdu si uložit kameru a další poznatky budou až v cíli. Tak jsem to zvládnul. Jsem v cíli. Staly se tam různý zajímavý a vtipný věci, ale dokončil jsem to. Čas ještě nebudu říkat, protože je to smutný, ale má to jistý důvod. A zjišťuju jednu věc, který si strašně bojím, až budu na tom kole, že zabloudím. Jinak teda plavání byla divočina. Po asi chvíli se mi absolutně došel dech, tak jsem si tam plaval do prsíčka a všichni tak jako pomalinku mizeli. Přechod na kolo byl docela rychlej. Čekal jsem, že to bude horší. Na kole se stalo to nejlepší. Jelo se totiž tady se teď tady pohybuju v lesoparku Letňany a k němu se mělo přijet a měly se jet 2 kola. Celý ta část kola, jak jsem říkal, měla mít 10 km. A já jsem měl hodinky, které mi ukazovaly tu vzdálenost, takže opravdu jako já jsem tu část zajel a ujel jsem 10 km na kole. Ale pak jsem teda přešel z kola na běh, což bylo strašný, umíral jsem, ale nakonec se to nějak rozběhlo, běžel jsem asi 4 minuty a 30 sekund na kilometr, kde jsem ty 3 kilometry uběhnul asi za, myslím, že 13 minut a 35 sekund, něco takového. Takže s tím jsem super spokojený. No a ještě bylo super, že se běžely 3 kolečka a po každém kolečku pak člověk dostal gumičku, protože už jak jsou lidi unavený, tak by mohli být zmatený a nemuseli by si najednou uvědomit, kolik toho už uběhli, pokud zrovna taky neměl hodinky. Takže to bylo super, že člověk jako díky gumičkám vždycky, když doběhl jedno kolo, tak dostal gumičku, měl kilometr, druhý kolo, druhou gumičku a třetí kolo pak už vlastně dobíhal do cíle a měl hotovo. No a nejvtipnější bod, který se stal. Doběhl se do cíle, já jsem to neběžel sám, běžel jsem to s bráchou a bráchu jsem za celou dobu ani jednou nepotkal a vybíhal jsem vlastně z bazénu dřív než on a sadil jsem na kolo dřív než on, takže bylo logický, že by mě musel asi předjet. A přitom doběhnu do cíle úplně vyřízený a brách je tam úplně jako už v pohodě, vydejchaný. Říkám, to je jaký divný, hele. Jako, jsem si říkal, jestli třeba neběžel o kolečko míň nebo tak, protože z těch hodinky mi ukazovaly, že jsem celý závod, že vzdálenost byla 13 km a 200 metrů. To sedí. 200 metrů plavání, 10 km na kole a 3 km běh. Říkám, to je přeci v pohodě. No ale zároveň tam říkali na tom začátku, že se na tom kole jedou 2 kolečka. A já jsem si furt tak říkal, já mám pocit, že jsem to jel 3krát. No a tak jsme zašli za organizátorem se zeptat vlastně tak nějak, jak to jako mělo být. A on říkal, že ta reálná vzdálenost nakonec byla 7,5 kilometru. Protože oni to nějak tam udělali nějakou chybu a všude už bylo napsáno, že tam se to má jet na okruh 2krát, takže jak to bylo všude napsané, tak nechtěli 10 minut před závodem říkat prostě jede se to 3krát, aby nezmátli lidi, tak prostě jenom nechali tam, že se to má jít 2krát, to všichni věděli, že 2krát. No a já, jak jsem byl rozjetej, tak jsem si nějak neuvědomil, že bych měl už odložit kolo a jít běžet, že už mám splněno. A já jsem pokračoval a přidal jsem si dalších 2,5 kilometru a jel jsem další okruh. Takže když jsem dojížděl do depa, tak říkám, strašný čas, vyřízený, říkám, to je hrozný, ale v pohodě, ale tak přeci jsem jel 10 kilometrů. Ale proč jsou to všichni tak o tolik rychlejší? Jak jsem někde říkal, a zjišťuju jednu věc, který si strašně bojím, až budu na tom kole, že zabloudím. Tak jsem nezabloudil, ale prodloužil jsem si trať. Každopádně, dokončil jsem to, medaili mám, celkový čas
s tím prodloužením byl asi 58 minut, já to pak ještě najdu. Většina toho byla v těch trailech, takže nahoru a dolů, člověk prostě furt vysednutý ze sedla. Nebude to přímo v těch trailech, co tam jsou, ale jako bude tam prej terén. Pak už jsem cítil ruce, jak už to snaží se korigovat, že už jsou úplně vysílený a jsem se bál, že prostě povolím řídítka a rozsekám se tam někde. Takže to bylo prostě strašně náročný, ještě když jsem to jel 3krát. No každopádně super zkušenost, jako doporučuji komukoliv si zkusit někdy triatlon. Rozhodně pokud budete prostě nějaký kratší, jako je tohle, tak to zvládnete jedno v jakém čase, ale určitě vás to třeba pobaví, nebo pobaví. Mě to teď pobavilo, když jsem zjistil, jak to bylo, ale spíš si to jako užijete ten den a je to krásný sport. User left your channel. Oh well. Tady ještě z depa, tady totiž, tady také přijede a má svoje číslíčko. Jo, já konkrétně mám číslíčko 34 a na číslíčko 34 si také pověsí kolo. Odloží si tady prostě náhodně helmu, protože mu to tady zůstane. A ještě jak jsem ukazoval, jak máme ty čipy na noze, tak tohle je brána, která to vlastně čipne, že mu to začne počítat zase ten další úsek. A taky to zaznamená, že vlastně to nikde neskrátil a že opravdu se tam objevil. No a teď tak nějak to shrnu. Takže shrnutí. Bylo to super, plavání, docela pohoda, ještě tak, jak to měl udělaný, tak jsme se tam ani nemlátili. Měl jsem to přibližně za nějaký 4 minuty. Depo na kole, co jsem koukal, tak ono, než člověk si vezme prostě ponožky, boty, helmu a tak to je nejdelší vlastně střídání mezi sportama a to mi fakt zabralo asi tak ty 2 minuty. Pak vlastně na tom kole už tam prostě, jak to bylo strašně kopcovitý, jak to bylo hrozně náročný a vzalo to hodně sil. A ten čas vlastně, těžko se říct, jaký byl ten reálný čas té části, co běželi normální lidi. Možná, když si odečtu časově třeba to nejlepší kolo z toho času, tak můžu pak tipnout si, jaký by byl takový čas oficiálně správnej. No a pak běh, prostě je to strašný ten přechod z toho kola na ten běh, kdy vlastně nohy jsou úplně vyčerpaný a ještě s nima člověk má hýbat. Ale když to člověk rozběhne docela rychle, nebo mě to tak vyhovuje, tak pak to tělo se nějak trochu do toho dostane. A jelikož to jsou 3 kilometry, tak to se ještě tak nějak očourat v zombie modu dá. No a pak cílová roňka, sladký konec, dokonce nějaká letňanský triatlon medaile. Je to první ročník, předpokládám, že to bude, říkali vlastně, že to bude taky příští rok, v podobném čase, takže kdo jste se na to teď koukal a namotivovalo vás to, tak doufám, že se tady příští rok uvidíme. Tak, a doufám, že jste si video užili, že vám to třeba něco přineslo, kdybyste někdy zkoušeli triatlon a třeba u nějaký další sportovní akce příště. Čau!